Když jsem začala na autobus, tak to byli páni řidiči, autobusáci, jo, takže ty tam ženskou nechtěli. Když jsem udělala řidičák, no tak jsem mu asi 3 dny nemluvila. Až takhle, jo. On nesnes, že umím něco, co umí jenom on, Jasně. asi tak, jo. Taky se mi stalo, že jsem vozila cestujícího asi 3 kola kolem, protože on spal. No ale pak už jsem měla do vozovny, tak jsem mu umyla obličej a říkala jsem, jsme na konečný, budete vstávat. A kolik je hodin? Ježiš, já už jsem měl být dávno v práci. Slavoji, Kateřino, průvodčí nebo řidič? tak dříve průvodčí, dneska řidič. A je to tak. Přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Točna, kde si zabýváme různými švary i nešvary v dopravě. A ne náhodou, tady dneska máme paní Anu Markvartovou, která byla dříve průvodčí a následně řidičkou trolejbusu, jakožto jedna z prvních žen a následnice pokolení v rodině, protože i její maminka byla už v roce 1948, je to tak, paní Markvartová, No, je to tak. řidičkou trolejbusu, Tramvaje. tramvaje. Ano. My vás tady moc vítáme a děkujeme moc krát, že jste za náma dojela z Plzně. Ano, děkuju. Dobrý den. Plzeň je tedy vaše rodné město, kde jste začínala s vaší neuvěřitelnou bohatou kariérou. Je to Ano, tak? Je to tak. Tak jak to celé vzniklo? No, vzniklo to tak, že jsem se vyučila elektronavigačka, pak jsem měla mateřskou dovolenou, protože jsem měla 2 syny. A když jsem se chtěla vrátit do školovky, no tak tenkrát byla podmínka, že jsem nemohla mít žádnou úlevu, jako na kratší dobu, anebo takhle. No a protože můj muž už byl jako v dopravních podnikách, jako řidič autobusu, no tak říkal, hele, u nás berou na průvodčím je nábor. Tak prej to pojď zkusit. Tak jsem to zkusila, takže jsem tenkrát chodila jenom, jak jsme říkávali, na špičky. To bylo ráno 2 hodiny, poledne 2 hodiny, anebo večer 2. No a takhle jsem jako průvodčí jezdila 4 roky. No a v 64. jsem si udělala zkoušku na řidiče. No a od roku 60 už jsem potom jezdila jenom jako řidička. Jak vás to napadlo, že najednou z pozice průvodčí se chcete stát řidičkou? I já jsem byla vždycky takovej typ. Já jsem jezdila na motorce, předtím jsme měli motorku s mužem, no tak já jsem byla takovej typ, jako spíš klukovský. Jako už jako holka jsem si hrála hlavně s klukama, ne s děvčatama. Žádný panenky, jo? Žádný panenky. Jednu jsem měla, ta seděla na posteli, ale fotbal, jo, koupání, skákání do vody a tak dále, takovýhle věci. To jo, to mi bavilo. To bylo vaše. To bylo moje. Takže ten trolejbus zvítězil, ten volant, jako takhle. A kolik vlastně žen řidiček No, v roce, kdy jste nastupovali, bylo? když jsme začínali, když jsme jako byli v tom kurzu, tak nás bylo 12. No. To byly první úplně 12 jako žen řidiček? Jedna byla ještě jako před námi, ale ta to nevydržela, ta to vzdala, jako krátce jezdila. No a pak nás bylo 12, jenomže někteří to nedodělali, no a někteří brzy potom jako skončili. No, někteří odešli, někteří řekli, že na to nemají. No, mě to bavilo, no tak jsem tam zůstala. No. Ale tehdy to bylo vlastně i docela jako náročný, že jo, protože posilovače řízení nebyly. Tenkrát to bylo hrozně náročné, když to vidím dneska, protože tenkrát nebyl žádný posilovač, jezdilo se bez vzduchu, se vyjíždělo z vozovny, jo, i s vlečňákem vlastně jsme jezdili.
No a než jsme dojeli, já nevím, řeknu 2, 3, 4 bloky, podle toho, jaký to byl vůz, no tak podle toho se nám načerpal vzduch. No, takže nešli otvírat dveře, nešlo brzdit. Brzdit se brzdilo ruční brzdou jenom. No, ale potom už to šlo, ale jinak jako v zatáčkách volant to dal zabrat. To se muselo opravdu ručkama pořádně zatáhnout. Takže to byla taková posilovna vždycky, když jste jezdila. To byla posilovna, ano, když jste se zatáčeli. No. Vy jste byla teda v dopravním podniku od roku 1960. 1960 v listopadu. No. Od roku 1964 jakožto řidička. Jako řidička. A když nebudeme počítat teď o spolupráce, kdy jste se vrátila za volant, tak kdy jste skončila? V jakém roce jste odešla? No, skončila jsem s jízdou, jsem skončila v roce 2000. 2000. Jenomže mezi tou dobou jsem ještě dělala 9 let rozpis služeb. No, ale přitom jsem jezdila. Když jsem neměla řidiče, který by odjezdil nějakou tu směnu, no tak jsem to šla odjezdit já. No. To jsem si říkala, že musela být pro vás trošku nuda rozpisovat služby, když jste byla zvyklá. No, byla. No, že jo? Byla, protože proto jsem vždycky šla ještě jako třeba jenom na tu špičku si zajezdit, anebo noční, když byla volná, tak jsem šla jako jezdit tu noční. A skončila jsem v roce 2000. Protože maminka onemocněla mozkovou příhodou a po půl roce, když jsem se chtěla vrátit, potom, když maminka zemřela, no takže už bych bývala musela jít znova na psychotesty. No a to už bych nevzdala. Měla maminka radost z toho, že jste taky součástí dopravního podniku? No, to víte, že měla. A nepřála si, abyste řídila taky tramvaj jako ona? Ani ne. On se jí líbil. I naopak, když jsem chtěla si dělat řidičák na autobus, tak mi v tom naopak podporovala. Jenomže když jsem začala na autobus, tak to byli páni řidiči, autobusáci, jo, takže ty tam ženskou nechtěli. Tak mi to tak znechutili, že jsem to vzdala. Dávali vám to takzvaně sežrat, jo? Že tak, asi tak. A to teda i možná teda většina těch vašich kolegyní. To už tam nebyli. Jo, ty už tam nebyli. Prostě tak nepustili ženskou. Prostě tam nepustili ženskou. A co dneska mi za a oni tam ty druhý, takhle, byli tam ještě jako 2, no a ty jako neměli zájem ani, jo, že by šli jako se mnou na ten řidičák. Byla jste teda v dopravním podniku 40 let, 136 let za volantem, nebo měla jste i tam těch 9 let, kdy jste rozpisovala služby. Tím pádem pod vašima rukama prošlo pravděpodobně několik typů trolejbusů. No, dá se říct, že všechny, no, od RT, od těch obyčejných, jak se říká, ani nevím, jak to byla značka, no, takže až po kloubáky. Byla jste někdy překvapená, jaká inovace v tom trolejbusu je? Byla. A naopak jsem byla i ráda, když potom jako přišly ty novější vozy, jo, když se mohla s tím vozem novějším potom se taky svést. No. Že to bylo snazší, že? Že to bylo snazší už, no, to určitě. Nejhorší bylo těma starýma vozama, když jsme museli přendávat bydla, jak se říká, jo. Ty tyče na troleje. To jste musela dělat vy, jo? No, tak když jsem byla sama potom už bez průvodčí, tak jsem si to musela přendávat sama. Když jsem dělala průvodčí, no tak jsme to přendávali průvodčí. Jistě mrakodrap u nás znáte. No, tam, když jsme jeli z Doudlevecký do Škvrňan, no, tak jsme museli stáhnout a běžet za trolejbusem a nasadit zase zpátky, no. Protože to žádný výhybky tam nebyly. I v zimě takhle. Tak to je teda, i v zimě, jistě. A když tam potom jsme tahali vlečňák, no tak bylo to někdy až jako na cíli. No. Jak to máte dneska, když jezdíte trolejbusem ještě? Projedete se? Nejezdíte? Jo, jezdím trolejbusem, když jedu na fotbal. Jo. Protože když jedu za mladejma, za synem, tak to ještě jezdím autem.
No, takže jako já jako moc dopravou, já když nastupuju do trolejbusu, tak musím hledat knoflík, kterým se otvírají dveře. Ale jinak se mi jezdí v nich dobře teďko. Jsou to perfektní vozy. Já bych s tím trolejbusem odjela. Jo, když by mi ho nastartovali, jo, tak já bych tam sedla a odjela. Ale výhybky bych nevěděla, kde jsou, kde se odbočuje, kam mám jet a neuměla bych ani otevřít dveře. Protože tam je tolika páček a tolika knoflíků, že jako opravdu obdivuju teďko ty řidiče, že toto. A já myslím, že byste se to naučila. Kdybyste tam byla, tak to ale no, tak možná, že jo, no. Ale... A neláká vás to někdy? No, někdy i bych, někdy, když je vidím, když jedou, nebo když s nima jedu, tak si snažím si sednout dopředu, abych na něj viděla, abych viděla na cestu. No, ale jinak jako, když jsme to byli prvé s tím koptou, tak to jsem se ještě svezla. To jsme tam měli po dvoře u nás ve vozovně. Jenom dodám, když se natáčel Bus Salon, tak Markvartová opět za to sedla. To jsem si za to sedla. A no. Vašku, vy jste to vysvětlovala, že jo? Jo. A to jsem mu i radila, když jsme jeli, tak jsem mu říkala, jako co má dělat, ne? No, taky se ptala, co pa, protože mu ho zajímalo, jak tam jsou ty mrtváky, ne? Co to znamená mrtváky? Mrtváky znamenají, že jsou 2 troleje přerušený. Aha. Jo, protože každá ta, třeba ta část je na jinou frekvenci, jak se řekne, ne? No, já jsem říkala, no taky se mi to stalo. No, ale když se mi to stalo, tak museli cestující vystoupit a zatlačit. No, takže toto. No a ono se mu to potom povedlo taky. V té vozovně. Hezky, jo. Tak si to vyzkoušel rovnou. Tak si to vyzkoušel, přesně. Ale nechtěně, jako jo. To opravdu byla náhoda, no. Ono to není zase tak dlouho, co jste natáčela Bus Salon s Vaškem Koptou. No, to je, jak je to dlouho? 3-4 roky. No. Tak jaký to bylo zpátky sedět za tím volantem? No, bylo to. Ten první moment byl takovej nervózní, to se ví, ale pak se mi jelo dobře. Pak jsem říkala, je to docela prima. A kdybych se vrátil zpátky vlastně k tomu, když jste začala vlastně řídit trolejbus, vy jste se zmiňovala, že váš manžel byl také řidič. Také řidič. A byla tam nějaká jako doba, kdy jste se třeba dohadovali, kdo tu práci dělá líp, kdo umí líp řídit? Ne, protože on byl na autobuse a já na trolejbuse. No, ale tam byla rivalita, ne? Autobusáci, trolejbusáci, tramvajáci. Bývala to rivalita byla, ano. Kdo je vlastně líp, že jo? Jestli... Jo, oni to byli páni řidiči a my jsme byli jenom trolejbusáci. Takhle to bylo, jo? Takhle škatulkované. Takhle to bývalo, no jo. To mi neříkejte, paní Markvartová, že váš manžel byl ve skupině lidí, která vás odmítala vzít mezi autobusáky. No, doma byla jako, jak se říká, rodinná válka. Já jsem chtěla říct napjatá atmosféra, ale ona to byla rovnou válka. To byla rovnou válka, protože když jsem udělala řidičák, no tak jsem mu asi 3 dny nemluvila. Až takhle, jo. Prostě, jak se říká, on nesnes, že umím něco, co umí jenom on. Asi tak, jo. No, ale pak mi pomáhal, pak vařil, snažil se potom, jako byl úplně normálka. No. A nechtěla jste o to víc natruc tam mít a sednout si za ten volant autobusu a řídit to? Ne. Ale ono ten trolejbus je vlastně o něco složitější řídit, že až ten autobus. No, je to složitější. Člověk koukat na tu cestu dvakrát, nahoru, dolů. Na dráty, Tenkrát jsme museli koukat a šlápnout v pravý čas, aby se mi přehodila výhybka. Tenkrát se to dělalo opravdu jenom jako nožně, jako jo, podle toho nesměla jste jet moc rychle, aby se stačila ta výhybka přehodit. Kolikrát se stalo, že se to nepovedlo, tak se muselo vystoupit a jít to přehodit. Kdežto autobusáci ne, no. Ono to bylo tak vlastně, že dřív, ten trolejbus je furt drážní vozidlo, že jo, ale ono dřív vlastně, vy jste nemusela ten trolejbus mít řidičák na autobus, jako to je dneska. Ne, to jsem nemusela. A to se musí dneska už, jo? Dneska už jako je to podmínka, že nejdříve řidičák na autobus, pak se udějí vlastně zkoušky na drážní vozidlo, jako trolejbus,
A to právě byla ta rivalita, že ty autobusáci museli mít vlastně ty papíry, kdežto ty trolejbusové zkoušky, oni tvrdili, že to bylo jako jednodušší, jo, ale nevím. Tak to ani nevím, no. Tenkrát to nebylo, no. Neměla jste nikdy nutkání jít, řekneme, k těm hlavounům, k těm hlavám starším, který potom řídí ten dopravní podnik a který nejsou za tím volantem, když jste měla tolik zkušeností? I jo, s panem ředitelem Zikmundem jsem byla v takovém kontaktu, že jsem mu i řekla, co se mi líbí nebo co se mi nelíbí. Tenkrát, to se ví. A nějaký zážitky jako zážitků je moc. No. Něco, co vám utkvělo prostě v paměti. Co mi utkvělo v paměti. Takzvaný pikošky. Nějaký, prosím, pikošky takzvaný. Nějaký pikantní historky. Jo, ty pikantní historky. No, tak pikantní historky, no, jsou všelijaký, no. Příklad to, že jsem měla, to ještě byly ty starý vozy, vezl jsem vlečňák, jsem měla za sebou. Tam na tom jednom místě u mrakodrapu byl výkop nějaký a zůstalo tam zábradlí, ale nedodělaný. Byly tam takový jenom ty konce. No a já jsem tam projížděla a přibrzdila jsem si, abych mohla lepší zatočit. No, slyšela jsem něco klepnout nebo to, no, ale nebrala jsem to. A jela jsem, jak se říká, do Sladkovského, nabrala jsem dělníky do Škodovky, co jezdili. No a přijela jsem k mrakodrapu a tam už na mě čekal pan dispečer. A říkal, hele, až skončíš, nebo až to objedeš, tak se máš zastavit nahoře u toho policajta, tam bývával ještě v prostředku ta budka nahoře, tak se máš u něj zastavit, máš tam u něj blatník. Já pám, jak to? No, jak si zatáčela u tom mrakodrapu, tak si chytla tu zábradlí a ten blatník zůstal na tom zábradlí. Hezky. A co cestující? Cestující vás překvapili? Překvapili, no, tak cestující, někdy to bylo dobrý, někdy to taky bylo špatný. Ale já jsem byl takový typ, jak se řekne, kliďasu, že mi takhle 90 lidí vás naštvalo, ale polkla jsem a jeli jsme dál. Pak přišel jeden a odnes to chudák za všechny. Jo. Stalo se? Taky se stalo. Taky, no. Sice jsem se mu potom omlouvala, jo, řekla jsem, nezlobte se, prostě jsem bouchla. No, taky se mi stalo, že jsem vozila cestujícího asi 3 kola kolem, protože on spal, ale byl hodnej, jo. Vy jste ho nebudila? Já jsem ho nebudila, já jsem snažila jsem se ho, ale on jako nebyl schopnej. Tak jsem ho nechala spát, vozila jsem ho asi 3 kola. Yeah. No, ale pak už jsem měla do vozovny, no tak jsem tam poprosila v obchodě o vodu, namočila jsem hadr, no a když jsme přijížděli k vozovně, tak jsem mu umyla obličej a říkala jsem, jsme na konečnej, budete vstávat. No tak se vychopil a říkal, a kde jsme? No tak jsem mu to vysvětlila. A kolik je hodin? Tak jsem, ježiš, já už jsem měl být dávno v práci. No, takže takový prostě toto, no. Je něco, po čem se vám nejvíc stýská? Stýská se mi po lidech. Proto jsem jako taky šla zase dál na brigádu, když jsem skončila podnikat, tak jsem šla do lékárny, tam jsem uklízela sice jenom 15 let, ale dělala jsem, co bylo potřeba. Tak potřebovala jsem prostě lidi. Já musím chodit mezi lidi. To jako bych bez lidí tak nějak nemohla. No. A máte naopak něco, co vám opravdu nechybí z té práce? Co vás teda vždycky dokázalo takzvaně vytočit? Co mi dokázalo vytočit? Víte, že ani nevím. Asi ani ne. A vstáváním, že tam se brzo to mi nevadilo. Nevadilo. A třeba když jste to s manželem nějak, on měl šichtu jinak než vy, nebo vám to ladili aspoň, abyste Ne, měli jsme třeba stejný, anebo jo. Jsme měli i jinak, každý jinak. On třeba přišel a já jsem šla, no, ale vyhovovali jsme si. Ráno stávali jsme v 3:30, nebo jsme přišli odpolední zase půlnoci. No, a to jsme jako byli na sebe dost jako ohleduplní. On byl takový bručon, on toho moc nenamluvil, takže jsme se jako vždycky tak nějak dohodli. Vždycky jste mu domluvila.
Stávalo se vám taky někdy, že jste měli směny na Štědrý den, na Nový rok? Většinou jsme sloužili. Sloužili jste, jo? Protože když byly děti malí, tak ne, tak to jsme se střídali, nebo jsme byli oba doma, to jako nám teda třeba vyhověli. No, ale když už potom byly děti větší, no tak jsme si většinou brali šichty. Jo. Buď na Silvestra, nebo na Štědrý den. To už jsme chodili jako do práce, řekli jsme, hele, ty máš děti, tak buď doma, my půjdeme. To je skvělý. A potkávali jste si někdy s manželem, že jste jeli naproti sobě, on autobus, vy trolejbus, tak jste si mávli? Taky jsme, jo. Ne, on dělal jako, že mi nevidí. Ne, to ne. Jak to vypadá s dalším pokolením u vás doma? Má tam někdo touhu vstoupit do dopravního podniku? Ne. Nemá? Ne, nemá. Syn začal sice dělat v Žilině, vysokou dopravní, no, ale nakonec skončil na krajském úřadě jako daňový poradce. Sice jako jezdí autama, to jo, ale do dopravních podniků neměli zájem. A kdybyste nám měla udělat takový jako nábor, aby ty lidi měli zájem, tak co byste jim vzkázala, těm mladým? No těm mladým bych vzkázala, že musí mít hodně trpělivosti a tolerance hlavně, že se tam dají vydělat peníze, ale za dost těžkých podmínek. Tak to je asi nepřilákáme. Možná ten konec vystřihneme. Jo. Já myslím, že řeknete třeba, jak je to skvělá práce. Jo, je to skvělá práce, je to zajímavá práce. Jo, protože tím, že přicházíte mezi lidi, že jste v někým v kontaktu, že máte přehled o tom, jak to ve městě vypadá, jo, že je to takový společenský, jakoby to. A dneska jsou vozy klimatizované. A dneska naopak právě, že jsou ty vozy perfektní, že opravdu je to, dá se říct, pohodlnější. Horší je to s tou dopravou po silnici, to je pravda, ale dá se všechno. Ale zase jako řidiči vlastně dneska, když je něco s vozem, tak prostě přijedou z podniku, že jo. Dneska ho odstaví a čekají, až ho přijde spravit. No, tenkrát na těch starých vozech byly, my jsme tomu říkali bodky, na konci toho bydla, tak byla takový dřevěný špalík, na tom byla nasazená ta bodka a ta spojovala tu elektriku do toho vozu. No, tak se mi taky stalo, že jsem najednou urazila v obě dvě ty dřeva. No. Tak jedno jsme měli jako náhradní ve voze, no, ale na druhý jsem musela počkat, až přijel za mnou další vůz a dal mi ho. No. Ale to jsme si museli spravit sami. No, takže takovýhle akce byly. No. Tenkrát si pamatuju, že jsem jezdila tenkrát to byl takový prototyp, ta 348, to byl takový černo-červený, ten byl jenom jeden takovej. No a na tom se mi to povedlo, protože on se hrozně houpal, byl takovej spíš jako kolíbka, jak se říká, tak na tom se mi to povedlo, no, že jsem špatně najela do zatáčky a oni bouchli o sebe a urazili se obě dvě. No. Ale kdybyste se vrátila v čase, tak šla byste do toho znova? No, víte, že asi jo. Protože mně se to opravdu líbilo. Já jsem jako byla spokojená. To se ví, že taky přišly dny, kdy bych byla utekla. No, ale jinak se mi to líbilo, no. Překvapilo vás to, když jste nastoupila vlastně jako průvodčí, po 4 letech jste začala být řidičkou, že vás to takhle chytne a bude bavit? No, právě tím, že jsem byla jako, jak nebyla zvyklá, ale že se mi to prostě líbilo u těch druhých, že když jsem třeba se jezdila jako průvodčí, no takže jsem pořád jako s tím řidičem diskutovala, jo, že tak nějak jsem se zajímala už o to tenkrát, jo. No, takže jako jsem tak nějak byla ráda, že udělali ten kurz, že jsem mohla jít jako
jako si udělat ten řidičák. Jo, jako na Facebooku si píšu třeba s některýma těma chlapcema, ale ono už tam teďko je tolika cizích, že už je tam pár, který se ještě si na mě pamatujou, ale jinak jako už s nima nemám nic jako A co když jsou nějaké oslavy, nějaký velký výročí? Jo, když jsou výročí, tak to se jdu podívat. Teďko, jak měli tramvajáci, jak měli taky to výročí, tak jsem byla ve vozovně se podívat na troly, na tramvaje. No a ten Karlov, tak tam vlastně jsem si to prohlídla prvé, když jsme tam byli s Synkoptou a pak jsme tam byli ještě jednou, takže tam už to tak nějak znám. No, tak tam jsem se sešla ještě s těma starejma, který kdysi jezdívali, taky se přišli podívat. No, takže jsme si, jak jsme zapomínali, no, probrali jsme, co bylo, no, takže jinak jako ne, jinak už tam ne. Na nějaký jedině když jsou nějaký ty akce, ale jinak už ne, protože když tam přijdete a jsou tam samý cizí lidi, tak nemáte si s kým jako o čem povídat, no. Když jsem viděla třeba jenom rozpisu služeb, co oni dneska mají a co jsem měla já, dneska to on dělá doma od stolu, no já jsem to psala na velký archy, trojmo jsme to museli psát, ještě k tomu ingoustovou tuškou. No to muselo být šílený přes kopírák. No a když jste potom měla, třeba se taky stalo, že jsem měla 130 řidičů, no tak než všechny ty řidiče jste napsala, tak ona to byla šichta, no. Jak dlouho vám to vzalo? Jak dlouho jste to psala? No jak kdy? Někdy to bylo kratší. Když byla jenom jako jednoduchá změna, no tak jste to napsala jenom jednou. A když potom byl ten shader, jak jsme říkali, no tak jste ho musela napsat na ráno i na odpoledne. Jo, takže bývalo to jako náročné. A pak do toho změny, že jo? Pak do toho změny, pak nemocnej přišel, tak zase hledat řidiče, kdo to za něj odjezdí. Když nebyl řidič, tak jsem šla já. No, takže... A jak jste hledala řidiče? Protože dneska pro nás je to fakt mnohem jednodušší skrze mobilní telefony. Přesně tak. Tak co jste dělala tehdy? No, telefonem. Normálním klasickým drátovým? Normálně drátovým. A nebo jsem potom, když potom nebyl jako k mání, jako takhle, no tak jsem tam třeba poslala řidiče za ním. Jo. No. A nebo když to byly náhody, když to bylo jako ze dne na den. Ale to jsme když potom jako třeba zavolal ráno, že odpoledne nepřijde, tak se psala, jak se říká, záloha. Jo, to byly většinou 3-4 řidiči, kteří byli v záloze. Jo, takže když jste nepřišel, no tak, nebo zaspal, no takže tam byla ta záloha, takže ten šel místo něj. Když se podíváme ještě do dalších měst v České republice, máte nějaké další místo, kde máte tu městskou hromadnou dopravu opravdu ráda? No, asi ne. Ta Plzeň je prostě vaše srdcová. Protože já jsem nikdy nikam jsem se nehrnula, nikde jsem nebyla. No, takže jako nevím, jak to v těch podnikách, jenom tak jako, když jsme byli třeba na nějaké besedě v podniku, no takže se mluvilo o některých těch městech takhle, no, ale jako to nemám, no. To, prostě Plzeň je Plzeň, no. Paní Markvartová, Plzeň je Plzeň, tak co ten fotbal? No fotbal, no to víte, fotbal. To je moje slabá stránka, ano. Myslíte, že slabá? Jo, tam prostě máme permanentky už asi 11 let, no, takže bych spočítala možná ty 2 ruce, že by to bylo, kdy jsem chyběla. Za 11 let, jo? Za těch 11 let. To neuvěřitelné. No a Plznička? Máte ráda vaše pivko? Pivko, no, 12, jo. To mám ráda, pivo, no. To jo. A na tom fotbalu, tam je to místo, kde necháváte i emoce? No, kde se rozčilujete? Tak nějak mírně, jo, tak nějak, jo. Taky řeknu, ty jsi blbej, nebo jo. Jak to pískáš?
A navíc to, že tam máme takovou partu, jo, co sedíme tak nějak pospolu, už jako leta, že tam jsou přede mnou, sedí takový mladí, takový nějaký 35níci už jsou. No to je mladý, to je mladý ještě, jo. No nejsou to vyloženě kluci teda tak. No, takže my jsme se shodli na tom, že nemáme rádi chorýho a kopice. No, takže když nastupuje kopic, tak se na sebe podíváme a řekneme, už je to tady. No. Jasně. No, takže chorýho jsme se zbavili, no a kopic teďko hraje málo, no, takže, ale my si vždycky něco najdeme. A naopak, koho máte nejraději z toho týmu? Z toho týmu, teďko z toho, no tak jedině Schulz, no a Červ je taky dobrý, ten taky, no, ale jinak Horváta, na toho rádi vzpomínáme, no, toho sleduju na Instagramu. Vy máte Instagram? No, mám tablet a tam ho mám. No. Neuvěřitelný. Takže paní Markvartová, vy jste aktivní na Facebooku, na Instagramu, chodíte na fotbal, řídíte, máte pravnoučata, máte nějaký čas pro sebe? Pravnučky. Pravnučky. Nemáme následníka. Ještě mi řekněte k tomu fotbalu, jak se tváříte na to, když z Plzně odejde nebo přijde do toho týmu hráč, který hrál za Spartu nebo za Slávii a naopak? Berete to jako zradu, že se to nemá dělat? Ne. Je to, jak bych to řekla, já nevím, no, jak se vyjádřit. Prostě je to doba. No. Když se mu prostě tomu klubu tu ten nelíbí, anebo se mu líbí tu ten a vymění si to, no tak to se ví, že když třeba odešel Staněk jako brankář, no takže se nám to nelíbilo. No, to je jasný, no. No, ale už jsme si zvykli na jedličku, no takže už to bereme takhle, no. A když máte tu permanentku, tak ta neplatí na ty pohárové soutěže, nebo také platí? Pokud je na poháry, ne, ale na nástavbu ano. Jo, a na poháry chodíte? Na poháry chodíme, to si koupíme. Teda já ne, to kupuje syn. Jo. Já to dostanu v červenci k svátku, jo, takže dostanu. Sice jsem řekla, že už chodit nebudu, aby už mi permanentku nekupoval, a on ji stejně koupil. Tak teď si užijete, ne? Teď bude pár nových zápasů určitě. Takže musím chodit na fotbal dál. Paní Markvartová, opatrujte se. Budu se snažit. A počítejte s tím, že my se vám nejpozději do 2-3 let znova ozveme, že vás tady chceme. Jo, Ježišemaria. Nebo si za váma dojedeme na ten fotbal, kdybyste nám neodpovídala. Jo, tak když tak sedím, co bývávala stará brána borců, jo? Tak tam v těch místech. Tam vás budeme hledat. Tam je hledat. Mezi borci. Mezi borci. Mějte se krásně. Děkujeme moc, děkuju.